Další z tradičních akcí hostil areál oblastního muzea a galerie v Mostě. Tvořivý flerjarmark spojený s atrakcemi a soutěžemi Dne dětí s radostným domem. To je přehlídka rukodělných výrobků z oblasti oblečení, šperků, keramiky a dalších nápadů. K dostání byly pletené a háčkované výrobky, tašky i hračky. Podle organizátora je hlavním posláním dát prostor všem tvůrcům z okolí, aby mohli předvést svou práci a nabídnout ji zájemcům o neobvyklé a originální zboží. Máme tady oddechovou zónu, že vlastně se tady lidi mohou pobavit. V muzeu probíhá yoga a bude tady i vystoupení škol, kde vlastně jednotliví žáci místní škol předvedou to, co se naučili. Takže si myslím, že se z toho snažíme udělat den pro celou rodinu, aby ta rodina si tady našla každá generace to své a mohli trávit čas společně někde venku a ne třeba jenom v nákupních centrech a podobně. Součástí flerjarmarku byla i prezentace několika středních škol a učilišť z Mostecka. K dispozici byla kvalitní káva a další občerstvení. Střední zdravotní škola Most nabízela měření krevního tlaku, podkožního tuku a dalších parametrů, které vypovídají o kondici člověka. Flerjarmark přitáhl pozornost stovek návštěvníků a zde prezentované nápady i netradiční výrobky určitě udělaly radost mnohým z nich. Pro jiné zas mohly být i inspirací pro vlastní tvorbu.